Vánoční trhy na prvním náměstí v Mostě už jsou v plném proudu a 1. prosince také přišel čas na slavnostní rozsvícení vánočního stromu, který v současnosti dominuje prostoru před mosteckým magistrátem. Vánoční trhy se město každý rok snaží rozvíjet, ale letos přibylo nové mobilní pódium, které zlepšuje podmínky pro účinkující i pro diváky. Změnou prošly také prodejní stánky. Jsou v podstatě hezky označené podle toho, co sortiment v podstatě jich nabízí. Jsou tady tradiční věci, zvířátka, betlém, víme, že jsou na to lidi zvyklí, tak jim to chceme připravit a chceme to udělat samozřejmě pro všechny hezký, hlavně pro rodiny s dětma. Slavnostní večer ozdobily hned dvě zajímavé vycházející hudební hvězdy. Mladý zpěvák, který se dostal až do finále soutěže The Voice, přiznal, že do Mostu přijel rád. Tak je to první adventní neděle a já jsem moc rád, že ji můžu trávit tady v Mostě. První návštěva to není, už jsem párkrát jsem zavítal, že tady mám spoustu přátel, třeba Dominika Hanzu, kolegu z Voiceu, a jsem moc rád, že jste dali přednost mě a ne Dominikovi. A že tady s váma můžu strávit tu první adventní neděli. Ještě před rozsvícením stromu bylo zajímavé poslechnout si, v čem je letošní osvětlení jiné než jindy a v čem je unikátní. Na tomhle stromě jsou speciální LED-diody, které jsou ovládány takzvanou aurorou, a je to ovládání světel, který se dá ovládat hlasem, hudbou a tak dále. Takže ten strom má různé možnosti barev a různých kombinací. Musím říct, že Most je jediný město, který tento druh LED-diod má na hlavním stromě ve městě. Pak už přišel slavnostní moment rozsvícení 15 metrů vysokého a 42 let starého stromu, kterému asistoval i mostecký primátor. A co primátor přeje lidem k nadcházejícím Vánocům a Novému roku? Přejeme především to, aby si ten předvánoční schon užili a nikam nepospíchali, aby si ten příchod Nového roku oslavili tak, jak každý uzná za vhodné, aby nám ten nový rok přinesl hlavně to krásné. Spolu se stromem se rozsvítila i další výzdoba na budovách magistrátu i městského divadla. Vánoční osvětlení ulic už je v provozu také a stejně jako v předchozích letech je krásné a bohaté. Ve druhé části večera ještě vystoupila zpěvačka Tereza Mašková, vítězka Superstar 2018. Vánoční trhy na prvním náměstí v Mostě vyvrcholí 23. a 24. prosince, kdy zde budou skauti tradičně rozdávat betlémské světlo.